Neuvěřitelné. Aniž by použil svůj Zanpakuto. Říkal jsem ti, že to vidím. Byakuyo Kuchiki. Proč? Proč pořád dokola usiluješ o to, aby zůstala Rukia naživu? Dovol jednu otázku mě. Nejsi náhodou Rukiin bratr? Proč právě ty nejsi ten, kdo ji zachraňuje? To je směšná otázka. I kdyby ses dozvěděl odpověď někdo takový jako ty, by ji stejně nikdy nepochopil. Vypadá to, že mluvit s tebou je mrhání časem. Dost řečí.